Máme. Vítejte, přeju vám hezký podvečer. Zasněžený, zdá se, kromě teda Hanky, ta si stěžovala na sluníčko, tak tam asi zatím nesněží. Ještě se připojuje Marika. Marica. Já chci říct, že teda je to z Jizerek a už i sněžilo, i sněžilo, pršelo a u Budějc strašně leje. Aha. Takže to s tím sněhem není úplně jednoznačný všude. Ještě někdo se přidává. Tak ještě chvilinku počkáme, než začneme. Začneme takovou krátkou meditací a pak bude zase prostor pro dotazy a pak si to vezme Hanka a budeme si pohrávat s potřebami. Tak jo, tak jestli chcete, můžete si vypnout kamerku, začneme nějakým takovým naladěním na sebe a děláme si malinkou meditaci. Můžete si zavřít oči a zkuste se posadit tak, abyste seděli pokud možno rovně, ale přitom bez nějaké námahy. A můžete tu pozornost z toho vnějšího světa stáhnout dovnitř. A chvilinku jenom si uvědomovat, co se tam uvnitř vás děje. Můžete ji nechat sklouznout k vašemu dechu a trošku vnímat ten rytmus dechu. Pomalinku necháme tu pozornost, aby se uvolnila do těla. Pokud jste tomu otevření, tak si můžete představit sebe, jak stojíte před velkým zrcadlem. To zrcadlo je tak velké, že se v něm vidíte úplně celý. Od hlavy až po chodidla. A vedle leží takový lepící papírky a propisovačka a vy se díváte na svůj obraz. A teď jenom si dovolte na každý papírek napsat jedno hodnocení. Pokud vám tam přichází cokoliv, co si o sobě myslíte, co není příliš pozitivní, nějaké myšlenky, co se vám nedaří, co se vám třeba dneska nepovedlo, nebo jací jste, co se vám na vás nelíbí, jakákoliv negativní myšlenky, sebehodnocení, sebeobvinění. Tak zkuste, pokud vám tam nějaké přicházejí, tak každou napsat na jeden papírek a ty papírky lepte po úplně celé ploše toho zrcadla. Nejenom po krajích, ale úplně všude. Že cokoliv, co se vám na vás nelíbí, co odsuzujete, o čem pochybujete, pište to na papírky a lepte je na to zrcadlo. Požádejte tu mysl, ať vám to ukáže. To, co se skrývá, co přichází někdy. Když už vás žádné negativní hodnocení nenapadne, tak se zkuste zaměřit na to pozitivní. Čím si myslíte, že jste dobří? Možná na co jste hrdí?
Jaká pozitivní sebehodnocení u sebe nacházíte. A zase každé napište na jeden papírek a lepte ty papírky po celé ploše zrcadla. Je to váš svět, nikomu to nebudete říkat. Zkuste si to dovolit. Hodnotit se pozitivně. Chválit se. Oceňovat se. Pokud už vás nic pozitivního o vás nenapadá, tak se zkuste zaměřit na myšlenky, kterými si říkáte, v čem byste měli být lepší, co byste se měli naučit, co byste měli zdokonalit. Nebo naopak, co by bylo dobré se odnaučit, už to nedělat. V čem byste vlastně měli být lepší nebo jiní? Jiní než jste teď. Zase každou tu myšlenku napište na jeden papírek a nalepte ty papírky po ploše zrcadla. Když už vás nic nebude napadat, tak se zkuste zaměřit na myšlenky typu co ještě musím udělat dneska, tenhle týden, co bych měl nebo měla dělat. Nebo naopak, co nesmím, co bych neměla dělat. Co fakt není správný. Co bych neměl říkat. Jak bych neměl jednat. A zase každou tu myšlenku napište na jeden papírek. A každý papírek nalepte na jiné místo po celé ploše toho zrcadla, tam, kde ještě je volné místo. Teď ještě pozvěte svou mysl naposledy, aby vám ukázala, čemu to věříte. O sobě, o světě, o druhých lidech. Co jsou vaše nejhlubší přesvědčení, zejména o vás? Možná v čem nejsem dost? Co si nezasloužím? Nebo v čem jsem skvělý, úžasný? Jaká jsou vaše hlavní přesvědčení v životě? A napište zase každé jedno na jeden papírek a lepte dál ty papírky na zrcadlo, tam, kde je ještě volné místo. Až dopíšete a položíte tužku i papírky, tak couvněte 1-2 kroky dozadu a podívejte se pozorně na sebe do toho zrcadla. A jenom si uvědomte, jestli ještě vidíte sebe. Jestli tam někde je kousíček, kde ještě vidíte sebe,
nebo jestli se díváte jenom na svoje myšlenky. Co ze sebe vlastně můžete vidět skrze ty myšlenky? Můžete se zastavit a jenom si uvědomit, jaké to je. Pak postupně odlepte všechny ty papírky se všemi myšlenkami, soudy, názory, přesvědčeními. Sundejte je z toho zrcadla, tak aby na něm už nebyl ani jeden papírek. A dívejte se chviličku na obraz ve svém zrcadle. Jenom pozorujte a vnímejte bez jakýkoliv myšlenek. Dívejte se sami na sebe. Bez hodnocení. A jenom vnímejte, jaké to je. Na závěr si jenom můžete uvědomit, která z těch myšlenek vám nejvíc brání, abyste viděli sami sebe. To, kým doopravdy jste. Až to budete cítit, že už jste připraveni zase pokračovat dál, tak si zapněte prosím kameru. Jinak si dejte čas na to, aby to ve vás mohlo doznít. Tak jo, děkuji vám a pokud byste chtěli něco sdílet, něco říct, tak dejme tomu teď chvilku, než předám slovo Lucii. Já jsem si uvědomil, že i ty pozitivní přesvědčení nebo pozitivní soudy mi vlastně můžou někdy bránit vnímat sebe sama. Kubo, já tě teď neslyším, asi to někde vypadlo. Nevím, jestli ostatní slyšíte Kubu. Ne, taky ne. To vypadá, že asi možná nemá dobrý signál. Já jsem myslela, že tím elegantně skončil. Že bylo krásný, jak to doznívalo ve mně. Doznívalo to hezky. Jo. A on je zamrzlý chudák tam. Tak jo, Kubo, tak my budeme pokračovat, až zase budeš s námi napřímo, tak si vítám. A děkuji za to sdílení.
Mně to přijde docela důležité uvědomit si, že nejenom nějaký negativní soudy, ale vlastně i ty pozitivní myšlenky, pozitivní hodnocení nás oddělují. Že to není hra na to, jestli hodnotím pozitivně nebo negativně. Díky. Já, jestli můžu Hm. dodat, já tohoto cvičení miluju jednu věc, která se mi stane pokaždý, já dělám po několikátý. Jaká obrovská úleva tam na konci přijde, jaký to je úžasný jenom tak bejt. Já vždycky si znovu říkám, teď je to tak jednoduchý, proč to neděláš? Hm, To je hezký. za Kubo, něj vítám tě zpátky. Jsi nám trošku zmrznul, takže nevím, možná jsme neslyšeli konec toho, co jsi říkal, ale děkuji za sdílení. Nevím, jestli jsi slyšel ty nás. Já jsem jako na chvilku vypadl, úplně mi to zamrzlo, tak Jo. jsem vlastně slyšel teď jen Luci. Jo. Díky. Ještě někdo, kdo chcete se vyjádřit, než předám slovo Lucii? Koho nevidím? Tak Lucie, je to tvoje. Díky. děkuju. No, já vůbec nevím, jestli teď se mi do toho úplně nechce se zabývat s těma lepítkama všema. Ale pojďme do toho. Máme 2 týdny, co jsme se neviděli, tak máme teď prostor pozdílet, co se nám v tom mezidobí přihodilo, nebo klidně i něco staršího, co se vám vybaví. A nejen teda vzhledem k tomu poslednímu tématu, co Hanka přinesla do toho Zoomu minulýho. A to bylo to vlastně, že jsme si tam, vy jste si mohli na našem demo zažít pár komunikačních strategií, jak na nás působí, co s námi dělají na obou stranách v té komunikaci, a pak jste si to sami zažívali ve dvojicích, že jsme docela do hloubky. Tak jestli třeba něco v kontextu tohohle zážitku se s vámi dělo v uplynulém mezidobí, alebo cokoliv dalšího samozřejmě. Tak máte prostor, kdo má chuť něco pozdílet. Díváme se, vidím všechny. Nikomu se nic zajímavého nedělo? Ale mně se odehrála jedna věc. Já bych ji možná pozdílela, protože Povídej. přišlo velmi jako takový názorný. Jo, no, nevím, jestli jsme o tom mluvili minule, ale říká se takhle, popisují to neurovědci, že my si stahujeme negativní myšlenky z nějakého pole, toho kolektivního vědomí, a že se to děje proto, že my máme potlačený negativní emoce. Ta emoce vlastně chce ven, chce být uvolněná, a tak o sobě dává vědět skrze nějakou myšlenku, která jí odpovídá. A touhle cestou my vlastně projektujeme to, co jsme v sobě zavřeli, ven na ty druhý. Jo? Že začne třeba soudit nebo něco. Jo? Na ten svět venku většinou. A jako to, že se to děje, vím, a teď jsem to zažila v takovém jako zajímavém zpomalení, protože jsem nějak něco jsem dělala, pracovala jsem z domova a cítila jsem najednou nějakou divnou nepohodu v sobě a nevěděla jsem přesně, co se děje, a pak jsem si všimla, že mi někdo poslal nějaký dotaz. A byl to člověk, kterýho mám ráda, a ten dotaz jsem jako nečetla, jenom jsem viděla jako ten začátek a najednou se ve mně vzedmula ta emoce. A to byl přesně ten moment, kdy něco, co už tam bylo jako připravený a vyšlo ven, tak se začalo hrnout jako skrze, začalo se to uvolňovat a šlo tam takový jako ohrožení a vztek. Já jsem tomu vůbec nerozuměla. A jenom jsem tam viděla zatím vlastně takovýto schéma. Přehlcený malý dítě, který má dojem, že se na něho vlastně ty věci hrnou a tlačej. Jo? Že tohle tam bylo zavřený, že tam byl zavřený nějaký kus vzteku a ohrožení. A ten se touhle cestou uvolňoval. A já když jsem si odžila ten vztek i to ohrožení a vrátila jsem se zpátky do klidu, tak jsem pak si přečetla tu zprávu a bylo to úplně v pohodě. Jo? Ale jenom tím chci vlastně říct to, že já jsem zachytila už nějaký diskomfort předtím a že to mohlo vypadat,
že vlastně jako by to bylo stimulovaný tou zprávou toho člověka, ale vůbec to vlastně, jako on s tím neměl nic společného, jo. To byla, tam jsem si to uvědomila, jak opravdu to byla čistá projekce toho, co by v mně bylo zavřené. Takže mě to zase dalo další takovou zkušenost. Vidět, jak když soudíme, kritizujeme, bojujeme, je to úplně jedno, co děláme, tak vlastně tím jenom křičíme do toho světa, že v nás je problém a chce ven. A to mi přijde hodně důležitý si uvědomovat. A vlastně ta empatie tady je to, co může člověku hodně pomoct, aby to, co se v něm děje, co možná nemá vůbec žádnou logiku jako, nebo návaznost na ten vnější svět, tak aby to mohl uvolnit a zase se vrátit do toho svého středu a napojit se na sebe a fungovat nějak jako v nadhledu a rozumně. Tak jenom jsem to chtěla sdílet. Díky. Děkujeme. Já k tomu jenom teda připojím, nevidím žádnou ručičku, tak zkusím připojit svoji zkušenost s něčím podobnou z minulého týdne ze školy, kde jsem si zase já narazila na svoji vnitřní pozici oběti, kdy mě velmi vyprovokoval někdo jiný, kdo jako hodně v té pozici vystupoval, nebo z ní vystupoval. A dokonce se mi podařilo křičet na toho člověka, jako v tom steku. A tam je zajímavý ten moment, že už když jsem dokřičovala, tak už jsem jako si zvědomovala, že křičím na sebe vlastně. No. Tak to je takový, takže vlastně ta omluva a vysvětlení přišla velmi rychle, protože jsem si to strašně rychle tam nahlídla, ale ono to je samozřejmě složitější a hlubší, ale něčím je to až zábavný, jaká to je hra, co si jako s náma, jako, co my si sami se sebou hrajeme, tak se snažím to někdy odlehčit si pro sebe. No, to zrcadlo, který jsme si teď dělali, je hezký nástroj. Zkusit si odlepit jako ty papírky, no. Takže oběť je něco, co si já hraju hodně a to je dráždidlo teda spolehlivý. Možná někdo jiný to taky máte zažitý. Tak to je moje zkušenost ze školy teď. Tak ještě někdo máte něco? Ještě máme chviličku, než dáme slovo Hance. Jo, Martines, vidím tě. Máš vypnutý mikrofon? Tak už mám zapnutý. Slyšíte? Super. Ano. Jo. A šel jsem pacičku tady, tak jsem prostě použil svoji Dobrý. pat. Jo, my jsme vlastně s přítelkyní, říkal jsem tomu dávat empatii, že jo, nebo takhle nějak, že je ten termín, nebo jako, je to tak? Asi jo. Co budeš popisovat? No, nějaký takový ty z těch cvičeníček v podstatě, co jsme si zkoušeli na kurzech a tak. Takový ten proces od myšlenek přes pocity nebo pozorování k těm potřebám, strategie a tak. No a vlastně to bylo zajímavé, pěkný, vedlo to někam hluboko u ní. Já jsem si tam uvědomoval vlastně, jaký to je zajímavý pro mě se jako nenechat vtáhnout do toho tématu, ale být tam opravdu jako za toho průvodce, což se mi vlastně dařilo dlouho, vlastně ono to trvalo dlouho, to byl asi takový 2hodinový prostě jako hluboký rozhovor a takový provázení. Tak a teďka, když došlo na strategie, jo, jakože že jsme se tam ocitli v těch potřebách, tak tam to nějak, jako, tam to bylo nějaký krkolomný, už se mi tam se nedařilo moc jako tam doprovázet a vlastně jsem uvědomil asi, že je dobrý, když tím někoho budu provázet, možná mu to jako i dopředu trošku třeba jako nastínit, což já jsem nedělal, ono to vzniklo tak jako spontánně, jo, celý to jako naslouchání provázení. Tak jsem si říkal, jo, tak příště bych vlastně rád o tom, toho člověka, který s tím nemá tu zkušenost, ho možná spravili, jaký jsou ty kroky, abychom si to rozvrstvili a ten člověk sám možná věděl, v jaký té fázi je, i z hlediska jako energie, mentální a emocionální,
kterou jsem si uvědomil, je dobrý jako pošetřit, aby se ten cyklus celý uzavřel, jo? Protože mi vlastně přišlo, že jsme hodně času strávili na těch pocitech a názorech a soudech a v těch potřebách a pak jakoby už jsem já, i možná ta moje přítelkyně, jsme byli jako vyčerpaný a už klesla kapacita na to, jako ty potřeby nějak tam vydestilovat, jako proto. A jo, tak to jenom, že bylo takové jako uvědomění, že možná to je dobrý, když je to i jako časově ohraničený, ten proces, že jsme si uvědomili ty své limity, té kapacity, zároveň i limity toho, že jako do té doby jsem byl takový jako, no opravdu můžu říct jako odosobněnej, že jsem tam byl ten průvodce a nebyl jsem tam v tu chvíli za toho partnera, ale spíš za toho provázejícího. A možná, jak se to zvrhlo na ty strategie, tak nevím, něco se tam stalo, pač se to týkalo nějakého tématu jako blízkosti, prostě jako vodní a ne, už se to jako vlastně přímo, to téma se týkalo jako mě, dotýkalo se mě, tak jsem si tam nějak jako uvědomil, to teda nevím, hele, něco tam prostě jako drhlo. My jsme si to potom řekli a krásně jsme to jako zabalili, ale bylo tam jako vidět, že ono to fakt jelo 2 hodiny, to jelo krásně prostě. A pak strategie o tom, jak když člověk jako potřebuje nějakou tu blízkost cítit a teďka ono to hodně právě souviselo se, tak tam se to nějak jako zadrhlo. Tak jenom to je takový moje jako pozorování, že tohle tam nějak jako nesvištělo prostě dál, no. A já jsem si říkal, jo, příště možná dobrý to jako říct ty kroky, které tam jsou, i že se ještě dostaneme k těm strategiím, třeba i k tomu celkovému jako shrnutí, k těm uvědoměním a potom si hlídat možná i nějaký čas jako ještě během toho celého procesu. Tak to je asi to sdílení. Jo, já jenom k tomu, já jsem se tam malinko teď ztrácela v tom potřebách a strategiích. Ty jsi to tam občas trošku zaměňoval, jak jsem si nebyla jistá. Jakoby do těch potřeb se vám dařilo dostat a pak, když začala hledat strategie, tak už to bylo jednak dlouhý a jednak se to tam něčeho dotklo v tobě hodně. Že ti to jakoby tu provázející roli rozhodilo trošku, jo? Nebo... Asi jo, protože se to nějak začalo jako týkat přímo mě. Prostě, že ty strategie najednou jako zahrnuly jako mě, jo. Já jsem tam měl jako vlastně dvojí roli a možná je to i takové téma ke sdílení vůbec, jestli jako k tomu, nebo třeba jaký vy máte zkušenosti, když tohle člověk vlastně provozuje se svým partnerem, jo? Což je trošku asi jiný jako ve škole nebo jako s jinýma lidma. A teďka, nevím, nějaký jako na co možná dobrý si dávat pozor, nebo to nedopadlo nějak jako špatně, jo? Jenom taky jako téma vlastně. Tohle dělání ty nenásilky, když se nás to týká vyloženě jako nějak jako osobně, ne profesně přímo. Přímo vlastně takhle, no. Takže tak. Tak to možná i ke vyjádření pro ostatní. Já mám teda zkušenost s partnerským takovýmhle provázením a mám tam jak zážitek velký hloubky právě pro tu blízkost, tak zážitek trošku podobnej tvýmu v tom smyslu, že to tam otevřelo nějaký citlivý na druhé straně věci a třeba jsme to i jako přerušili v tu chvíli, nebo se to vedlo jinam celý, no. Protože když je tam ta velká blízkost, tak to jako má i nečekanosti nějaký podle mě, no. Ale mám i jako velmi podpůrný zážitek, i takovej, který díky té blízkosti se to třeba mohlo zkomplikovat víc, no. Ale to mě možná i teda taky zajímá, jak to máte ostatní. A čo? Já bych k tomu chtěla říct něco jiného. A teď nevím, jestli jsem tě dobře, Martine, pochopila, že jsi použil tu strukturu, kterou jsme dělali tu neděli, vlastně taková instrukce pro tu sebeempatii, jo? Pro ten ponor do sebe, jo? Který jsme dělali s podporou někoho zvenku. A já bych jenom chtěla říct, že všechny ty instrukce jsou jako něco jako mapy, že to není jako zákon, že musím toho člověka tudy vést. No je spíš lepší jako sledovat, kudy on jde
a pomocí těch reflexí mu třeba jenom pomáhat, aby se spojoval a odžíval si v sobě ty věci. Jo? A můžu mu nabídnout, jestli chce, když si uvědomil, když se dotknul těch potřeb, jestli ještě si chce říct, co by třeba chtěl udělat nebo ne. Jo? Je to na něm, že jo? Ono někdy to tam přijde samo, někdy tam není ta kapacita, někdy potřebujeme vlastně třeba čas na nějakou integraci. Jo? Je to hodně různý. Takže je to prostě spíš jenom si uvědomovat, kde v té úrovni toho vědomí se pohybujeme. A pokud ho provázím, tak já si jenom uvědomuju, kde je a kam jsme došli, ale nestrkám ho jako do té struktury. Jo? Aby to bylo spíš jako fakt autentický, že člověk nechává se vést tím životem a strukturu má, aby se orientoval, kde je vlastně. Jo? Je to ta mapa. Jo? Prostě řeka mě nese a já se dívám, kde jsem. Jo? A jestli nebude náhodou jestli by nebylo dobrý z té řeky vylízt třeba. Jo, tak to bylo přesně takhle, jak říkáš, no. Jo. Prostě, že jsme byli opravdu jako v nějaký úplně jiný hloubce a pak najednou jsem si říkal, no jo, ale ještě tam je ta položka, ty strategie, jako to. Jo. No, prostě. A vlastně to, no, jako bylo to až moc, prostě najednou to začalo jako drhnout, bylo to jak z jiného světa, víš, jako trošku, jako ne třeba pro mě, ale pro ní, jo, a najednou jsem tam začal vnímat takový velký, jako nějaký nesoulad, jako, takže takhle, takže dobrý a chápu, no, to, no, říkám si, je asi dobrý to někdy nechat dosednout prostě, v tomhle případě by mi to, asi jsem to chtěl jako, já jsem se vlastně celou dobu cítil jako průvodce a v ten moment, jak přišly ty strategie, tak jsem se cítil jak nějaký coach, jako já o coachingu nevím, ale najednou jsem cítil, že jsem se z té role toho jako doprovázejícího, který jenom dělá jako tu empatii a tu reflexi, tak se mi proměnila ta role jednak zpátky do toho partnera trochu a ještě do nějaký úplně právě toho jako kouče a trošku jsem si tam připadal nepatřičně vlastně. Ale i jsme se jako povídali potom a nějak jsme to jako zapalili pěkně, ale jenom takový prostě taková zkušenost. To je zajímavý postřeh, že jo. A mě to dělalo ten dojem, že jste jako, že opravdu jste plynuli, že to šlo autenticky a pak tam přišla ta myšlenka, že ještě by tam měly být strategie, že jako ta pozornost vylezla do hlavy možná. Jo, a najednou to tam jde odjinut a je to takový, měli bychom ještě tohle, jo, nebo prostě nějaká takováhle úroveň a tam už to plynutí není, jo. To je vlastně to, kde se to zarazí. Takhle to na mě udělalo dojem, jak jsi to říkal. Nevím, jestli to je ono. Tak já chtěl taky, že 2 hodiny jako ničemu, tak prostě nějaký ten jako prostě jako akční plán, že jo, krok za krokem prostě, no. No jasně. Je to potřeba zužitkovat do posledních kapek. A ještě je vtipný, jak říkáš, že jste to pak zabalili, tak to nám někdy můžeš povyprávět, co to znamená. Jo, ale pochopila jsem, že to vyznění asi bylo celkově přátelský a pozitivní, že jste nějak... Jo, chtěl jsem říct, jako, že jsme to jako i tohle jsme nějak jako vlastně v rychlosti si to zreflektovali oba dva. Já jsem se na to právě, já jsem to jako říkal, hele, já teďka cítím nějak tohleto, tak jak to máš ty? Že jsme si o tom pověděli, jak to teďka na nás najednou působí a trochu jsme to jako odsunuli vlastně na druhou kolej potom tu strategii a jenom, protože jsem tam měl tu poslední položku, to uvědomění, tak jsme se přesunuli prostě na to jako uvědomění, což byla v podstatě i taková jako reflexe, jaký to pro nás jako bylo, tohleto celé povídání, no a nabalili ve smyslu, jako, že to se ukončilo, jo? Že to nezůstalo otevřený, jako mě to nějak důležitý to jako zakončit nějakým, i krátce třeba, ale to zakončit, no. Ať to může dál jako zrát a tak. To je dobrý. Tak jo, já vidím, že čas už se naplnil hodně, jestli nemá nikdo nic akutního, nevidím žádnou pacičku, tak Hanka už tam určitě nervózně posedává, aby se vešla do svého času. Tak Hani, je to tvoje. Máme dnešní téma na stole. Děkuju. Já už koušu si tady vlasy. Tak já jsem si pro vás dneska připravila
zkoumání vlastně tématu blízkosti. A nejdřív vás chci pozvat, aby jsme se zpátky propojili se svým prožíváním jenom chvilinku. 3 nádechy, 1 ruku na bříško, 1 třeba na hrudník. A zase se víc zpřítomnit vlastně z toho povídání do kontaktu se sebou a s tím, co já vlastně cítím, jak já to mám, jaký je to pro mě, co se děje v mém těle, jak mi je. To první pozvání je vlastně ke zkoumání toho, jak to vypadá v našem prožívání a v našem těle, když je potřeba blízkosti úplně naplněná. Tak nejvíc, jak to vlastně my v tom prožívání dokážeme si uvědomit, zažít a zavnímat, tak jaký to pro nás je. Já bych poprosila Lucku. Luci, můžem? Do první ukázky. Ano, A Lucka bude vlastně v sobě zkoumat tu naplněnou potřebu blízkosti a já jí budu dávat takový inspirativní otázky, které můžou pomoct rozšířit ty možnosti, kam se podívat a jak si jako víc zvědomit, co se skutečně děje a co je propojený s tou potřebou blízkosti, když je naplněná. Můžeme, Luci? mhm. Teďka vlastně zavnímáš ve svém prožívání, co to pro tebe znamená blízkost. Ukázala bys to nějak popsat? První, co se mi vybaví, je pocit naplnění a hřejivost, až vlastně na úrovni fyzického pocitu tepla a břiše a kolem žaludku. Mm. Pak hned přichází silně bezpečí, když je blízkost, je bezpečí. Pak se objevují pocity v rukou, to znamená fyzický kontakt, vezmu někoho za ruku, dotknu se někoho, někdo se dotýká mě, fyzický kontakt je blízkost. Blízkost je péče, pohlazení, něha, porozumění, sounáležitost. Jistota. Jistota je tam hodně. Ale ta tam byla i na začátku, jak se objevilo to bezpečí, tak to mám hodně jako propojení, takže to tam je od začátku, ta jistota. I ještě tam je zajímavý, to mě trošku překvapilo teď. První, všechno ostatní mi přišlo hodně známý, ale najednou se tam objevilo, a to bude nějaká raná dětská věc nebo dávná,
blízkost je v kontextu toho bezpečí světlo. A tma tam je nějaké ohrožení jako ve smyslu nejasnosti, že tam je nejistota v tom, co vidím, nejasnost toho prostředí a když je blízkost, tak je tam to bezpečí světla a jasnosti. Hmm. Hmm. Co ty jsi jmenovala hodně vlastně dalších kvalit, které jsou pro tebe propojený, tak s tou blízkostí jsem to pochopila. Hmm. A vnímáš to tak, že se jakoby naplňují, když je naplněná ta potřeba blízkosti, takže najednou tyhle ty potřeby vlastně jsou taky možný naplnit, nebo že Hmm. jsou jako důležitý pro tu blízkost. Já si tam cítím obojí. Je tam velká provázanost těch všech dalších potřeb, propojenost s těmi pocity, které jsem tam taky jmenovala. A ta blízkost to cítí, ale zároveň je to i obráceně pro mě, že když se naplňují některé ty jiné potřeby, tak se tím cítí i ta blízkost. Že se jakoby dopodporovávají Hmm. vzájemně. Je to jako velmi propojený ten balík těch potřeb. Vnímám to jako jeden trst takovej a Jsi vlastně jmenovala důvěru, kontakt, porozumění, jistotu, bezpečí, jednota. Teď, když jsi řekla ten kontakt, tak mi znovu vyskočilo, že on předtím byl hodně fyzický, ale teď se mi tam otvírá víc i na té energetické úrovni, na tom propojení, který už není čistě jenom o fyzickém kontaktu. Je to ještě zase trošku jiná kvalita, než jsou náležitost nebo porozumění. Je to opravdu nějaký druh propojení na jiný než na fyzický úrovni. No. Na mentální nějaký nebo duchovní spíš. Tak tahle forma blízkosti je taky určitá. A ty jsi vlastně začínala povídat o tom, co se děje v těle, že cítíš teplo vlastně a pak i nějaký kontakt s rukama. Ještě něco jiného, jak poznáš, že ta potřeba blízkosti je naplněná? Jo, určitě. Teď, když to říkáš, tak je tam pocit radosti, takže to mě úplně spontánně vede do úsměvu. A mám pocit, že se mi jako daří hlubší nádech. Vlastně, že jak se uvolní ten troup a tělo a břicho, že se dá líp nadechovat do břicha. Cítím rozvinutí nějaký toho těla, není tam stažení. Je Nějaký tam. uvolnění? No. Dalo by se říct, Celé to tělo jako má chuť se trošku jako rozpohybovat a roztančit v tom uvolnění. Chápu to správně, že vlastně je ti jakoby ten život víc dostupný, že jsi s ním víc v kontaktu? I tak se to dá říct. Myslím, jestli ještě něco. Jo, dostupnost a chuť, větší chuť, jako být v tom kontaktu. Taková jako to naladění. Jít do toho kontaktu s životem. Tak
taková otevřenost. Jo, jo. Já cítím, že se potřebuji jinak sednout, abych se mohla víc uvolnit. A když by se podívala vlastně, jak v tomhle stavu, který jsi teďka popsala, že je tam větší otevření, uvolněnost, větší chuť vlastně, vlastně vnímat ten život, tak je pro tebe třeba snazší být v kontaktu s těma potřebama a líp si je uvědomovat? Nebo jaký to tam je? No, já myslím, že je pro mě teď snaží být v kontaktu jako s celkem v sobě. Teď se mi tam nevynořují konkrétní věci, ale cítím větší propojení dovnitř do sebe sama. Mhm. Určitě jsem ve větší hloubce teď. A tou hloubkou mm, myslíš nějakou větší pravdivost nebo jenom vlastně jako větší rozsah, že to víc vnímá? Mhm. No, jako čistě to cítím, jak se ponořuju víc do toho těla. Na fyzické úrovni to teď vnímám víc do hloubky, jakoby od ten žaludek do břicha, že asi teď ty tělesné pocity převažují, jsou tam teď důležité. Mhm. Není to až tak na úrovni těch slov, je to víc teď v úrovni toho tělesného prožitku, že se mi to trošku hůř dává do slov. Tak jako, že se blíží víc tomu těžišti nějak. Jo. Mhm. A jaký to je vlastně z tohohle stavu se nějak jako otvírat druhému člověku? Být tam v té pravdivosti a otevřenosti. No právě, že teď tam navnímávám, že jsem v takové fázi, že jako bych se s tím potřebovala zůstat víc sama chvíli. Mhm. Abych se v tom ještě nějak víc našla. Možná tomu i porozuměla, víc to nějak navnímala. Teď tam skočila zajímavá myšlenka, že vnímám strašně silně tvoji blízkost a přišla ta myšlenka, jakože co blbneš, vždyť je na Mauriciu, jak ji můžeš vnímat blízko. Úplně tak. Ty myšlenky jsou fakt crazy lidi, to je fakt bláznivý. No prostě to tam fakt skočilo, ale jako v takový legraci. Protože když ses na to zeptala, tak já jsem cítila, že potřebuji být hodně se sebou, ale zároveň mi tam hodně přicházelo, že jsem se jako dostala tam, kde teď jsem díky tobě a strašně jsem tam vnímala silně to propojení v tu chvíli. Nebo ho pořád cítím teď hodně. Takže ta myšlenka byla taková legrační. A, a zároveň tam přichází teďka taková jakoby silný uvědomění, jak je to vlastně zázračný, že ty si někde tisíce kilometrů, určitě to jsou daleko a já můžu zažívat takovou blízkost a propojení. Že to je vlastně zázrak, úplně mi to přijde teď. No. Mhm. Ale stalo se to až v momentě, kdy jsem se spojila hodně sama se sebou. Mhm. Předtím nevím, jak by se to dělo, ale tady najednou tam naskočila to rychlé vědomí toho spojení a té blízkosti.
samo to tam najednou přišlo. Já jak mývám ty vizualizace, tak jsem tam měla takovej, možná pak proto ta myšlenka alegrační, takovou vizualizaci nějakého tunelového propojení s tebou tam do té dálky. Jo, něco mi tam blesklo, nějaký obraz, jakože. Nějak mi to zvizualizovalo, to propojení, jakoby tu blízkost. Hmm. A jako pořád to tam cítím. Je to... Jsem si chtěla jenom pověřit, jestli si to myslela tak, že jsem vlastně potřebovala dosednout víc do sebe a být skutečně v kontaktu se sebou a tu blízkost zažívat se sebou. A potom se vlastně objevila ta blízkost s tím druhým člověkem. A ten kontakt zřetelnější. Bylo to, co se dělo? Nevím, jestli to byla blízkost se sebou sama, možná to tak taky jde nazvat, ale to prostě to fakt to propojení se autentický do sebe. Předtím já tak, když mě vedla postupně, nebo já jsem tam šla s tvým doprovázením do té hloubky, ono to mělo nějakou úroveň už předtím, to propojení, ale já nevím přesně, co jsem říkala, byl tam moment, kdy jsem těžko hledala slova a to byl ten moment, kdy jsem potřebovala si tam jako fakt jenom zažít to dosednutí do propojení a pak tam najednou samo naskočilo to vědomí té blízkosti s tebou. Jo, a zároveň vnímám, že se to teď otvírá mi jakoby i vůči ostatnímu světu. Jo, bylo to teď symbolizovaný jako propojením s tebou a teď tam začínám cítit takový to otevření se té blízkosti dál, jako k dalším. Já to nevnímám jenom jako k lidem, ale asi širší trochu. No, není to náhoda. Podívejte se, co se mezi tím tady stalo. Vidíte ji? Nevím, vidíte? Irisko, zvedni hlavu. Ona teď ke mně přišla, jo? Ona byla někde úplně jinde na druhém konci místnosti a když jsem tohle začala říkat, tak ke mně přišla, vej? My s tebou taky. No, to není náhoda. Tak jo, tak. Takže tam to otevření vlastně potom, když to dosedlo dovnitř, se najednou vlastně otevřelo samo i k okolí. A Jo. je to pro tebe teďka vlastně snadný být otevřená k těm ostatním lidem. Jo. Teď teda do toho lítají nějaký myšlenky už trošku, už ta hlava zase začala fungovat nějak. Ale takový okrajový. Nechávám to plynout. No, je to pro mě teď hodně posílený tím, že přišel ten pejsek ke mně, protože mi to jako hodně rozšiřuje to téma blízkosti mimo lidský bytosti ještě. Protože jsem předtím, když jsme o tom začali mluvit, tak to bylo blízkost rovná se lidi. Hodně to tam tak bylo. A teď to mám jako, neumím to přesně formulovat, ale je to, má to jinou dimenzi. Změnilo se nějak pro tebe vlastně jako vnímání těch druhých lidí, když jsi tady v té poloze, v té blízkosti? No nejradši by vás všechny takhle obejala teď. Přes ty obrazovky, to úplně nejde. No. Jo. No, změnilo.
Má to teď nějaký jako pro mě širší, opravdu širší rozměr, neumím tam úplně ty věci vydefinovat nebo pojmenovat teď. Um, myslím, že to je něco, co bude ještě dosedat ve mně. Ale rozhodně to má to jinou kvalitu než na začátku. Přes ten zážitek teď. Já si říkám, jestli tam není i nějaká možná větší jasnost, jak jsi o ní mluvila na začátku, vlastně v tom kontaktu. Tak jak to Řekla bych vnímám. spíš, že tam vnímám hodně tu šíři, to rozšíření toho vnímání a to nějakou jako pestrost větší zatím cítím, jo, že pestrost, ale ne v tom smyslu, že by tam třeba bylo víc těch dalších potřeb v tom, to možná taky, ale spíš mi teď přijde, že se to celé jako rozšířilo to. Jakoby to obětí té blízkosti a to neumím dobře definovat. Mluvila jsi o jasnosti, tak to asi úplně ne. Jako to, co mi tam přichází, je šíře. Šíře toho, je to jako bohatší celý. Bohatší, širší, asi vědomnější mě napadá ještě. No. A je tam bohatství v tom nějaký najednou, je tam Že bohatství. ti to přináší víc hodnot, tam nějaký větší ocenění toho. Vzácnost je tam. Vzácnost. Jakoby si toho považuji, vážím si toho teď víc. Hmm. Vážím si té blízkosti víc, je tam víc ocenění mýho, větší vědomí hodnoty. Jo, i ta radost z blízkosti větší. Jako když rozkvete strom. Já to neumím říct asi jiným slovem. Jako když se dostane do květu jabloň nebo něco takového. Jakoby tam byla předtím ta koruna toho stromu a teď ale je rozkvetlá něco v tom smyslu, jako že tam je to bohatství, nevím, mě nenapadají teď, jenom ty příměry mi tam přicházejí. No. Nějaké jako dosycení té potřeby? Nějaký hojnosti? Jo, to by mohlo být. Nějaká plnost, citost. A je hezký. Děkuji. Moc děkuji. Já vás chci teď pozvat na takový společný zkoumání, jako jsme dělali s Luckou, do dvojic. Ale než půjdeme do těch pokojíčků, tak se chci zeptat, jestli k tomu máte nějaké otázky ke zkoumání. Eli, můžu tě poprosit, jestli bys zatím mohla připravit ty pokojíčky? Můžem len za seba? Ano, já mám jenom prosbu, pokud někdo se nechcete zúčastnit nebo máte nějaký speciální požadavky, napište mi, jo? Nebo to řekněte. Já teď nevím, promiň, Gabiko, jestli jsi to chtěla zrovna říct. Jo. Áno, ja som si není istá, kedy budem musieť ísť pre auto do servisu, tak radšej nejdem nikoho blokovať. Tak ja budem počúvať tento spoločný a možno sa niekedy uprostred toho proste vzdialím a zmiznem. Tak iba toľko. Ďakujem. Dobře. Díky.
Jenom se ještě zeptám, máte všichni ty texty k tomu cvičení? Nebo je potřebujete tady do chatu nahrát? Je někdo, kdo by potřeboval to nahrát? Já řídím, dobře. Iveta řídí. Děkujeme za informaci. Hanko, kolik času? Promiň, 2x 20 minut, prosím, pěkně. Takže 40 minut, jo? 40 minut. Dobře. Tak je to připravené. Tak to vypadá, že můžeme, že nejsou dotazy. Jo? Dobře. Mhm. Doufám, že jsem neudělala chybku nikde. Návraty z pokojíčků. Martin vypadal, že ještě doříkával nějakou větu. Já? Jo, to tak vypadalo, no. Já jsem opakoval tu americkou angličtinu, jenom z tento progress. Já jsem ale měl jsem zapnutý mikrofon asi. Jaké bylo zkoumání naplněné blízkosti? Vřelé Máte chuť někdy? a blízké. Je. Tak to zní jako úspěšné. Děkuju. Ty nemáte chuť sdílet a radši byste pauzu, tak pojďme udělat pauzu 10minutovou a potkat se tady 55. Pak budeme pokračovat další diádou. A když říkáš, že to nebylo příjemné, dokážeš zavnímat teďka v těle nějaké emoce, které s tím nepříjemným jsou spojeny? No, je tam no, první se mi tam vynořuje vztek, nebo nějaký naštvání. Pod tím je lítost, smutek, taková podrážděnost ještě. Ten vztek je moc silný slovo, spíš podrážděnost. Lítost, smutek, trošičku bezradnost. To asi tyhle hlavní pocity. Nějakou lítost, smutek, podrážděnost, bezradnost. Můžeme zkusit s těma emocemi chvíli pobejt a podívat se, jaký potřeby za nima můžou být schovaný. Ta podrážděnost až lehký vztek, to je propojený s tou bezradností, že nevím úplně, co s tím, jak tam ten kontakt navázat, to blízko získat. Chtěla byste mít větší jasnost? Nebo nějakou vliv na to? Možná ještě víc tomu rozumět. Porozumění. Je tam zatím potřeba porozumění. Jasnost taky, ale ještě víc tam vnímám to porozumění té situace.
A ten smutek a lítost tam zatím sedí nějaká jakoby potřeba, která se týká vlastně fakt jenom mě a ne toho vztahu, takový to přijetí toho, jak to je, vyrovnání se s tím, že to je vlastně v pořádku, že vlastně se emancipuje, odchází vlastně někam do světa, že ten kontakt bude míň, ale je tam nezvyk pro mě, no. Takže přijetí té situace, to je nějaká potřeba vyrovnat se s tím, se změnou, vyrovnání se se změnou, Mhm. přijetí změny. Mhm. Mhm. Potřeboval bys na to nějak víc času, na tu změnu, to nějak jako zprocesovat? Jo, určitě je to o nějakém čase, nějaký, jakoby dát si jako ty empatii sobě. Tomu. A ty jsi... Jmenovala vlastně víc těch tónů toho smutku, nějakou lítost, smutek. Bylo to všechno tady to spojené s tím přijetím, nebo ještě tam máš nějakou potřebu? Hmm. Hodně mě to zase vrací k tomu, jakoby si s tím pobít a projít si tím. Jenom se trvat v tom, nějakým tom, odsmutnit si to jako víc, nebo jakoby, protože to nevnímám jako něco, co není správně. Za mě je to jako v pořádku, ten proces, jenom tam třeba nebyla moje dostatečná připravenost, ale mám pocit, že se na to člověk nikdy úplně nemůže připravit, no. Tak spíš jako se tím procesem projít, zůstat v něm, no. A naskakujeme tam ta empatie sobě, to. Jakoby se v tom nějak až vizuálně mám jako obejmout, pohladit se a vlastně si to je na té úrovni tělesní a možná na úrovni myšlenek tam přichází takový zvědomění, že vlastně tu blízkost nestrácím jako takovou, že je to jenom nějaký fyzický oddálení. Tu blízkost na nějaký úrovni propojení maminky s dítětem tam prostě mám dál, no. Tak to možná je teď takový jako důležitý, sklidňující pro mě si tohle uvědomit. Chápu správně, že vlastně ta empatie v sobě, nějaké to pochopení pro sebe a porozumění vlastně té situaci, který možná teďka i nějak jako nastalo pro tebe, vlastně podmiňovalo tu potřebu blízkosti, která se potom, kterou jsi začala znova vnímat, že tam vlastně pořád je? Že se tam objevila znova? Ale má to trošku jiný charakter teď, no. Že jakoby, že částečně si uvědomuji, že já jsem začala tím, že tam nebyla naplněná ta potřeba blízkosti a teď si uvědomuji, že to není úplně tak, jo, že vlastně částečně je naplněná pořád. Jsem tam jenom nějak neviděla, necítila, no. To být tak, že vlastně byla jako zvyklá na nějakou strategii, jak jsi naplňovala tu blízkost a teďka se tobě jako rodí nějaká nová. Já vám to musím ukázat. Volá mi. Ivana ti volá. Promiňte.
Valí, já mám teďka Zoom a zrovna jsem s tebou hodně asi, ale potřeba bych na tom Zoomu dobít. Můžeme si dopobít, jestli ti můžu zavolat za hodinu? Tak dobře, tak zítra, jo? Tak jo, tak a... No, zrovna tady vyprávím o tom, můžu, nevadí vám to? Ono je to docela důležitý. Zrovna tady vyprávím s kolegy na Zoomu výcviku nenásilky, o tom, jak měli jsme si vybavit nějakou nenaplněnou potřebu blízkosti, tak jsem vyprávěla o tom, že ji mám s tebou teď nenaplněnou. A ty voláš, no? Tak to je náhoda. Dobře, tak moc díky. Posílám pusu, jo? Ahoj. Ahoj. Takhle vypadá tvorba strategie z úrovně potřeb. Děkujeme za ukázku. Takhle to vypadá, no. To je fakt to, no. Tak vás pozdravuje a říkala, že mi bude na blízku i z dálky. Hezký. Hmm. Hmm. Jak si člověk někdy těma myšlenkama strašně komplikuje život. To je prostě... Tak dneska se mi to takhle zhmotnilo dvakrát. Jednou přes pejska a jednou přes dítě. Přes telefon. To je hezký. Jo. Chápu, že ještě ty, kromě ty zhmotněné strategie teďka, ty další asi budete prv hledat. Možná. Ale chci se ještě zeptat na jednu věc. Když jsi vlastně byla v tom stavu té nenaplněné potřeby, tak jak jsi vlastně si uvědomila nějak, že je to pro tebe důležité? Jak to vlastně... Jak si toho člověk vlastně všimne, že hele, tady je to něco, co je pro mě vlastně, ta blízkost je pro mě vlastně tak důležitá. No, jednak se mi tam vracely ty myšlenky, tady říkali, stíská se ti, chybí ti, vadí ti, že třeba ti neveme telefon, který to nějakým způsobem otvírali, ale hodně tělesný pocity. No, takový jako stažení kolem žaludku, schoulení, celkový takový jako uzavření trošku do sebe toho těla. Už taky Jakoby... stahování pozornosti jako k sobě. Jakoby to tělo mi vracelo k tomu, že tam cítím nějaký deficit, no, nebo že tam něco není v pohodě. To říká vlastně o nějakou tu empatii a pochopení a rozdělení. Jako pro mě tam teď z celého toho, co jsem se s tebou prošla a děkuji za to, hodně vyskakuje ta empatie sobě. To mi tam jako zůstalo jako důležité. To vlastně tam byla nějaká klíčová potřeba. No, jako takový to, že když si tu blízkost dám sama sobě nějakým způsobem, třeba právě tu empatii, to, co jsem malinko cítila i v tom předchozím demo spolu, jak jsme měli, že jsem si musela ponořit do sebe, tak tady to bylo vlastně fakt o tom, že jako největší blízkost si sobě dá člověk sám sobě, že jo. No. A že to je nějaká jistota, kterou jako by nám nikdy nikdo neměl vzít, no, když si to zvědomíme. Teď tohle mi tam nějak teď přišlo, takovýhle uvědomění. No. Jenže zase ty děti jsou kouskem nás, tak to je takový těžký. No. To může to být vlastně jako tak i tak, že? Že vlastně nejdřív naplníš tu blízkost se sebou, se může rozšířit na blízkost se ostatním. Děkuju moc. Taky děkuju.
Já vás chci pozvat do druhé diády, jestli máte chuť prozkoumat nenaplněnou potřebu blízkosti, kdy vlastně vy máte tu touhu, cítíte nějakou tu potřebu, upozorňuje na sebe a nedaří se to, tak co zatím vlastně může být, jaké další potřeby tam možná můžou být důležitý, nejdřív se na ně podívat a co se vlastně hlásí oslovně. Máte k tomu nějakou otázku? Dám zpátky na zelený. Vypadá to, že ne. Ale můžu tě poprosit, jestli můžeš pustit pokojíčky a Můžu, je to připravené, jo? Takže můžeme? děkuju, ano. Doufám, že jsem teď neudělala. To vypadá, že všichni už jsou z pokojíčku. Já bylo zkoumání blízkosti teďka. Byli jste něco zajímavého? Můžu sdílet? Jo, určitě, paní. Jo, no, já jsem si Sašou zažila velký překvapení. Já teďko, ještě to ve mně tak jako doznívá, že vlastně jsem zjistila, že ačkoliv jsem si vždycky říkala, jak si jako poradím a byla jsem zvyklá a jsem takhle zvyklá fungovat. A vlastně jsem i ráda sama, tak jsem si uvědomila, že to sahá až úplně jako k takovému u mě potřebě vlastně přežití. Jako přežít, jo. Že jako bych se dostala někde až jako z tisíciletí tam někde vzadu, jo, že vlastně, když chybí to napojení, chybí, jo, a je tam samota, tak až jako život ohrožující situace, jo, že něco mě sežere vyloženě, že prostě a to bylo hrozně zvláštní. Já jsem se cítila jako fakt někde úplně v jiném časoprostoru. Bylo ohromně silné teda pro mě. Tak děkuji, Sašo, ještě jednou. Ještě to ve mně doznívá, protože jsme to úplně ne to a odpojovali jsme se s tímhle silným pocitem, tak jsem to s vámi chtěla sdílet, že jsem z toho jako velmi překvapená, jak silný to bylo. No, tak. Děkuju moc. Já tak chápu správně, že vlastně ta nenaplněná blízkost může být až takhle vlastně jako silný. No. A hlavně překvapivý pro mě. Mě by vůbec víš, jako, že mě nenapadlo, kam to, že to tudy se může ubírat. No, tak jsem sama z toho ještě překvapená. Zásadní vliv to má na nějaký bezpečí. Určitě. Jo. Je to dobrodružství teda. Ty cvičení prostě miluju. Děkuju. Děkuju moc. Já vám moc děkuju, že chodíte takhle s otevřeností a důvěrou do těch cvičení, si to vážit. A teď jsem někoho slyšela. Já jsem tady. Ještě vidím. Co? Jo, chtěl říct, že taky se mi líbí ty cvičení. A takový styčný bod mi přišel téma nějaký jako sebejistoty vlastně tady v tom, že i u mě, i u kolegyně mi přišlo, že vysí nějak jako s pocitem té sebedůvěry nebo nějaký jistoty sám v sebe nebo moje místo ve světě a tak
mi to přišlo zajímavé, že nás to dovedlo, ta potřeba té třeba nenaplněné blízkosti tady k tomu, sami k tomu tématu té jistoty, jako sebejistoty, podpory, nebo tak. Když chybí, tak je vlastně jako těžký pak si tady ty potřeby další naplnit. Ne? Jo? Spíš, že to k tomu nějak jako toto nějak jako vyústilo mi přišlo, že to je taková ta jako hlavní, nebo tam, kam my jsme se aspoň dostali do toho levelu. Tak to bylo to, jo, taková nějaká jako nesebejistota jako třeba v životě, jestli to dělám dobře, ty věci v tom životě, jestli jsem jako dobře, jo. A zakoušení té blízkosti s těma druhýma nám jakoby ukazuje, že jo, jakoby nám to potvrzovalo, ano, dělám to dobře, jsem dobře, je to ten řád, jak je v tom světě, chápu ho dobře, jakože tam je ta opora v té jistotě, ale vlastně jsme nějak oba dva mi přijde, hledali tu oporu někde, někde, jo, tu jistotu. Jen se chci ujistit, jestli jako to vlastně, co říkáš, je, že i ta blízkost může být jako prostě nějakou jako strategickou potřebu pro naplnění tady těch, jo, pro tu jistotu a sebedůvěru a nějaký potvrzení, sebepotvrzení možná. Jo, jeví se, jako, mně se to taky jevilo, jako, že to je jako sebepotvrzující vlastně. A když to není zakoušený, tak je to tázající nebo zpochybňující, jo? Jo, vlastně potvrzující a zpochybňující, takhle bych to nějak řekl asi, no. No, když je to naplnění, tak to umožňuje zažívat vlastně naplnění dalších potřeb. Když to není, tak je tam to vlastně takový náročný, těžký. Aha. A zároveň jakože to ukazuje právě na nějakou tu jako díru v tom člověku jako samotným, jo, když to není naplněný, jako, nebo pro mě to nebylo až tak jako, že bych to v tom konkrétním příkladu musel mít jako naplněný, že jsem si uvědomoval, nemám to naplněný, tohle to ve mně otevírá, vlastně se to týká nějaký nesety a je to nějaký proces prostě, takže mi to jako vedlo to, že to nemám naplněný, tak mi to vedlo k tomu sebeuvědomění, že nemám, dejme tomu, tu sebejistotu v nějaké té oblasti. Tak. Takže je to takový jako ukazatel, jo? Jako takový indikátor toho, Asi už líp rozumím. Děkuju za vyjasnění. Jsme to pomohli. A moc děkuji za sdílení. Tak okamžitě 59. Tak se s váma, jestli nemáte někdo něco ještě velkého, urgentního na srdíčku, tak se s váma rozloučím a budu se těšit, že se uvidíme na živo v březnu. Kladně. A kdybyste měli chuť, tak ještě tam bylo 3. cvičení, které si můžete vyzkoušet v těch dvojičkách. Jestli se potkáváte, jestli se vám daří potkávat se ve dvojičkách přes Zoom, tak, nebo někde jinde na Google, tak je tam ještě jedno cvičení k inspiraci. Tak jo, děkuju vám moc, mějte se krásně a nevím, jestli holky se chtějí tak ještě rozloučit.